Dobrý den, milé dámy, vítejte v novém pracovním týdnu. Já doufám, že jste si užili víkend. Já jsem si ho teda užila moc. Zaprvé jsem byla lyžovat, takže pozdravu všechny ve Strážném, protože opravdu sjezdovka byla bezvadně připravená. A taky jsem se vydala do Olympijského parku na Letnou. A docela mě mrzí, že už se tento park zavírá, protože je tam úžasný prostor za sportovat si. A dokonce jsem překonala sama sebe, protože jsem vylezla na rampu, dala jsem si přilbu a proto, abych vyzávodila svým dětem zlatou medaili, jsem sjela z této rampy do veliké peřiny a byla jsem šťastná, že to mám za sebou. Takže pojďme si už přivítat své první hosty. Ano, jak jsem říkala v úvodu, já jsem překonala sama sebe, ale my si teď budeme povídat úplně na jiné téma a možná se v něm dozvíme, že i vzhledem k výživě můžeme překonat sami sebe a překonat i určité překážky. Já vám teď chci představit své hosta, tím je Ivan Mach. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Předseda Asociace výživových poradců. A my budeme navazovat na téma, o kterém jsem se bavila nedávno s naším hostem, panem gynekologem a porodníkem Milanem Mrázkem. Bavili jsme se o mužské a ženské neplodnosti. A tebe tady mám proto, protože si myslím, že i výživa může nějakým způsobem ovlivnit to, abychom my ženy, anebo i muži, byli v této sféře zdravější a plodnější. Ano, může, ale nemusí. Od toho tady máme lékaře, jako byl pan doktor Mrázek, kteří mají takzvané indikované postupy, kterými vlastně dokážou oplodnit ženu anebo způsobit, že muž je fertilní. My výživáři můžeme tyto terapie jenom podpořit. Ukazuje se, že tak, jak klesá plodnost u mužů a u žen ve společnosti, tak také klesá takzvaná výživnost neboli nutriční hodnota potravin. Vezměme si třeba takové obilné zrno, které je zbaveno všeho užitečného a veškerá informace v podobě zinku a dalších minerálních látek, které podporují třeba takzvanou spermiogenezi, tak tyto látky tam prostě chybí. A je musíme někdy doplňovat nejenom za účelem zvýšení plodnosti, zvýšené spermiogeneze a zvýšené pohyby spermií, ale samozřejmě i za účelem, aby nám lépe rostly vlasy, aby se nám nelámaly nehty. A to všichni víme, že když chceme za stravu ušetřit, tak je to bohužel na úkor něčeho, na úkor zdraví a ukazuje se, že i na úkor plodnosti. Říkal jsi, že některé vitamíny vám mužům můžou pomoci k tomu, že spermie je rychlejší. Je to konkrétně, aspoň co jsme říkali, selen a zinek. Ale kde vy, pánové, to máte v sestavě sezobat tolik, aby to fungovalo? Já bych předtím řekl, že tyto minerální látky, jako je selen a zinek, ty se dřív ve velké množství běžně vyskytovaly v té přírodní stravě a teď z ní občas vymizí podle toho, co si koupíme a odkud to je. Takže vždycky se říkalo, že nejbohatším zdrojem selenu jsou třeba paraořechy. A dneska po těch studiích, které se udělaly v Brazílii na těch největších plochách, odkud jsou paraořechy, se ukazuje, že tam toho selenu je velmi málo. A představ si, že spermie má ten bičík tvořený z takzvaných selenoproteinů, což si můžeme představit, že to jsou vlastně malé proteinové svaly, bílkovinné svaly, které jsou aktivované tím selenem. A jestliže v organismu ten selen nemáme, jestliže jíme stravu z půd, které jsou vymrskané, takzvaně neobsahují ty minerální látky, na které naše těla napříč světem byla zvyklá, tak samozřejmě se snižuje aktivita spermií, říkáme, jejich motilita, pohyblivost klesá. A podobné je tomu i se zinkem, což je známý reprodukční schopnost žen a mužů podporující minerál. Co říkáš na názor? Já mám kamaráda, taky lékaře, myslím, že se i budete znát s Richardem Flegrem, a ten říká, že se mu podařilo už u několika žen vyřadit úplně ze stravy lepek. A za záměrem toho, aby žena otěhotněla, povedlo se to. Jaký ty máš na to názor? No, já se vrátím k tomu obilnému zrnu.
Kromě toho škrobu je tam, pokud je to pšeničná obilka, ale i další obilky, tak je tam i pšeničná nebo jiná bílkovina, a to v nemalém množství zase, na které jsme nikdy nebyli zvyklí. A když, tak ten lepek byl stíněn aktivitou třeba těch minerálních látek, jako je zinek a selen. Jinými slovy, do těla pluje nějaká nová informace, a to ve velmi silné intenzitě, protože jíme převážně pšeničné pečivo. Ano. A skutečně, tak jako Richard, tak i já jako výživový poradce jsme přišli na to, že když žena už po několikáté nemůže přes zásahy reprodukční medicíny, jak tady byl pan doktor Mrázek, otěhotnět, tak hledáte cestu ve výživě. I lékař ví ze zkušenosti, zkuste na 14 dní vynechat pšenici, lepek, pečivo. A ejhle, dámy hlásí, konečně jsem otěhotnala, děkuju pane doktore, děkuju pane výživový poradce. Řekl si, že můžeme vynechat, dejme tomu, jenom žitný chleba, ale pojďme říct, jestli se nepletu, pšeniční. Že pšeniční, pro mě pšeniční chleba, ale v podstatě ten lepek může být obsažen i ve vícero potravinách, dokonce vím, že je i v antibiotiku. Lepek má úžasnou vlastnost, která je velmi pozitivní pro výrobce potravin s lepkem. On lepí, to znamená těstu propůjčuje vlastně tvárnost. Zatímco, když ho konzumujeme ve velké množství, tak může poškozovat sliznici tenkého střeva natolik, že se ta sliznice začne alergizovat, začne z ní vznikat zánět a vzniká alergie na lepek, čili celiakie. A té celiakie přibývá mezi dětmi i mezi dospělými. A bohužel technologové masného průmyslu, pekárenského průmyslu, protože lepek je k dostání jako surovina, dokonce má své označení E, na které se ne vždycky výživoví poradci smějí, to je takové někdy nepříznivé, když ta potravina má těch Eček příliš mnoho, tak aby ta potravina držela pohromadě, tak se tam ten lepek ještě přidává. Čili zase třeba z toho masného výrobku přijde do našeho těla nová informace o nějakém lepku, na které to tělo, protože nikdy nekonzumovalo mastný výrobek s lepkem, na které to tělo není připraveno, vnímá to jako nějaký počítačový virus, nějaký šum a reaguje na ně nepříznivě. Já jsem, že výživa mě baví, stejně jak mě baví sportovat, a takže jsem si přečetla všechny tři díly Doba jedová. A byla tam jedna kapitola, na kterou jsem si říkala, že mě trošku víc odpovíš, protože já jsem ji úplně nepochopila. Je tam napsána hormonální destruktory. Já jsem se snažila to pochopit, ale úplně si nemyslím, že jsem to dala, a myslím, že k tomuto tématu to má co říct. Jsou to vlastně látky, které snižují přirozenou aktivitu hormonů v našem těle. Nám se tvoří v těch reprodukčních orgánech hormony v dostatečném množství, když jsme mladí a když se pestře stravujeme a cvičíme a tak dále. A někdy dochází k takovému nepředpokládanému přerivu v té hormonální aktivitě, že se zastaví a zpomalí. A dlouho se nevědělo, které látky nebo které změny v životním stylu to způsobují. A paní profesorka Strunecká v té poslední knížce Jak přežít dobu jedovou nazývá tuto skupinu hormonálními disruptory, což jsou tedy látky, které jaksi přesto, že ty hormony máme, tak snižují aktivitu. Je to podobné jako u cukrovky, kdy cukrovka druhého typu se vyznačuje tím, že máme dostatek inzulínu, ale v té tkáni svalové například, ale i mozkové, nedochází k využití toho inzulínu, přenášení energie z cukru, protože ta tkáň je na ten inzulín rezistentní. Čili jsou to látky, které způsobují, že naše tkáň, zejména u mužů, u testosteronu, tedy u svalového testosteronu, ta tkáň na ten testosteron nereaguje
reaguje, jako kdyby tam nebyl, protože je rušena nějakou další látkou, obvykle také hormonálního původu, která sem prostě nepatří. Někdy sami muži i ženy vlastně tu hormonální disrupci prohlubují tím, že necvičí, protože místa, která aktivují receptory v našem těle, na kterých se ty hormony zachycují, takzvané receptory, jsou zejména ve svalové tkáni. A když muž jaksi rezignuje na pěstování svalů pohybem a cvičením, tak prostě tak nemá receptory, nemá chuť na sex a jsme u další příčiny neplodnosti a snížené reprodukční schopnosti, že nemáme chuť na sex, protože nemá co aktivovat ty reprodukční hormony v našem těle a chybí svalová tkáň. Sedíme, nechodíme do zoo, nechodíme na olympiádu a proto bohužel se ta reprodukční schopnost snižuje. Takže když bych to měla během 10 vteřin shrnout, takže zdravý životní styl, pestrá strava je to, co by nás ženy a muže mohlo hodit zpátky do toho, abychom byli plodnými kdykoliv se nám zamane a kdykoliv to budeme chtít. Tak, ale věk nezastavíš, samozřejmě i do vyššího věku se dá udržovat v takovým životním stylem, abychom i ve vyšším věku nestráceli tyto schopnosti. A o tom si budeme povídat zase příště. Já ti moc krát děkuji za návštěvu u nás. Super, mám mě, měj se hezky. Ahoj. A my tu máme další hosty, ale hlavně oslavence, protože než představím maminku, tak poblahopřeju tobě, Matěji, všechno nejlepší k tvému svátku. Hodně zdraví, štěstí. Mamko, dobrý den, vy jste dobrý paní den. Hana Polanská-Turečková. Vy jste jak ta dáma z naší znělky, asi jste si toho možná nestačila všimnout. Vítejte u nás v Supermámě. Dobrý den. Já o vás vím, že jste velmi aktivní, že jste vystudovala taneční konzervatoř, pak jste 11 let byla členkou souboru, později i demisolistkou a prostě celý váš svět se v podstatě točí kolem tance, ale v současné době jste od tance trošku přeskočila k něčemu jinému a děláte uměleckou vedoucí Pražského komorního baletu. Jaký rozdíl je mezi pražským komorním baletem a klasickým baletem? Takže vlastně rozdíl mezi klasickým baletem a pražským komorním baletem je v tom, že klasický balet vychází už z 19. století a jeho forma je v podstatě daná a choreografie jsou hotové a tancuje se na špičkách a je to takový ten typický estetický balet příběhový typu Labutí jezero a prostě všechno louskáčci a takový ty, co vlastně běžný divák určitě zná. A pražský komorní balet se zaměřuje spíše na současný tanec. To znamená, že v podstatě sice hrajeme ještě repertoár Pavla Šmoka, který vytvářel své díla od 60. let asi do 90. let, ale jinak oslovujeme současné choreografy, takže děláme současný tanec. Takže balet vlastně v podstatě v tom klasickém smyslu, ten klasický balet neděláme. Co vás bavilo víc, dělat klasický balet, anebo vám vždycky byla bližší právě tady ta volnější forma vyjádření? No, tak já jsem byla v Národním divadle v Praze, takže tam jsem měla možnost tancovat jak takové ty nejtypičtější klasické balety, tak neoklasiku, která už je volnější v tom stylu a také úplně moderní nebo současná díla choreografů, kteří přišli vytvořit světové premiéry pro Národní divadlo. Takže já jsem se mohla seznámit se všemi styly a v podstatě mi pak přišlo bližší už ten současný tanec, protože ten má mnohem volnější tu výrazovou formu a v podstatě si tam můžete najít spousta jako pohybových vyjádření. Pohybových vyjádření, přesně tak, i výrazovýho. Vy děláte samozřejmě teďka uměleckou vedoucí. Kolik hodin ještě vůbec máte možnost se sama věnovat tanci? No, já už se v podstatě tanci jako profesionálně vůbec nevěnuji. Já spíš jenom cvičím, nebo chodím na tréninky, nebo i sama vedu tréninky. Ale že bych už chodila na jeviště, to už ne. Nestýská se vám? Já jsem si zatancovala docela hodně ve svém životě, takže jo, občas se mi stýská, ale není to tak hrozný. Co říkáte na to, že dneska opravdu opadá u mladých zájem o balet? Myslíte si, že právě pražský komorní balet se přibližuje tomu, aby se znova veřejnost a mladí lidé vraceli právě do divadel a chtěli toto všechno vidět? No, je pravda, že vlastně ten klasický balet už není tak úplně v tom hledáčku toho zájmu těch mladých lidí, protože je to prostě hold forma, která je už jako, nechci říct zastaralá, ono zase v tom technickém provedení se to strašně jako zvedá.
ale v podstatě je to pořád jako stejné. Když to v tom současném baletu opravdu jako tam můžete jít s tou dobou a tam můžete odpovídat na všechny ty potřeby vlastně těch mladých lidí nebo i starších klidně, ale můžou se ty lidé s tím možná více jako stotožnit. Mm-hmm, já vím, že právě vaše forma baletu si hraje víc takovým experimentováním. Mm-hmm. Pojďte toto vlastně, kde berete tanečníky? Protože jste říkal, že z klasické konzervatoře to úplně není ten nejlepší materiál, protože ještě nemají praxi. No, je to vlastně už od toho zakladatele Pavla Šmoka, kdy on v těch 60. letech přišel s tím experimentem, kdy vlastně on začal hledat ty nové formy, začal se vyhraňovat vůči tomu Národnímu divadlu a to je to, co my chceme dělat dneska taky. Takže v podstatě oni to všichni mladí umělci dělají vždycky, že hledají ty nové formy, nové výrazové prostředky. A on je silný. Je, hodně, no. Že půjdeš tamhle za tetou, aby jsme se s mámou mohli popovídat. Ale je to... Matěj, tamhle na té mává teta, utíkej za tetou. Za tetou, jo. A nebo půjdeš tady udělat hačík mámě, jo? Tak. Ale v těch konzervatořích tam je jediný problém, že ty tanečníci z těch konzervatoří ještě nejsou dostatečně zkušení. Vy potřebujete tanečníky, kteří opravdu budou osobnosti. A oni potřebují někde nabrat praxi. Ty zkušenosti. Takže my sice máme hodně mladé tanečníky, ale já osobně preferuju lidi, kteří jsou už tak 3-4 roky ze školy aspoň. Dobře, ale kde oni dělají tu praxi? Jdou třeba do muzikálu nebo do nějakých souborů, jako no. třeba. Uno, to mě napadá jediný, který mě ne, to samozřejmě paměti. Musí udělat tu praxi v tom divadle. To je nejlepší. No. Já vím, že vyslavíte 50 let. Mm-hmm. Je rok 2014 pro vás takovým stěžením, protože budete ukazovat všechno, co za těch 50 let se odehrálo. Co všechno chystáte pro diváky? No tak my vlastně chystáme dvě premiéry, které budou úplně zásadní. V dubnu máme premiéru Beat zahraničních choreografů. Ještě si to řekneme jednou. Máme premiéru... Proučku, pece. Pojď, máme. Pojď. Máme premiéru Beat zahraničních choreografů Johana Gräbena a Uriho Ivgiho, která bude vyloženě takový ten reprezentovat takový ten současný tanec v té jeho nejnovější a nejprogresivnější podobě. Mm-hmm. Takže to si myslím, že bude pro lidi velmi jako zajímavé, hlavně pro ty mladé lidi by to mohlo být zajímavé. A v říjnu potom bude další premiéra, která vlastně bude, kde nastudujeme znova dílo Pavla Šmoka Z mého života, které vzniklo v 90. letech a bude to na živou hudbu vlastně Bedřicha Smetany, je to nádherný kvartet. A druhou část večera obstarám já budu dělat choreografii na hudbu Arnolda Schönberga, Pelása Melisanda, která se zde v podstatě vůbec nehraje. Takže to bude jak taková hudební perla, tak si myslím, teda doufám, že i choreograficky, kdy... Říkáte, chystáte choreografii, jak to tady s tím drakem budete dělat? No, tak už jsem volala do jeslí, takže od května půjde do jesliček a budou mu 2 roky v květnu, takže... Takže bez žádných výčitek svědomí, doufám, maminko, že ho tam dáte. Já už vlastně pracuji od jeho 3 měsíců, mm-hmm. takže v podstatě jsem měla hlídání vždycky a já jako nedokážu jako si bez té práce svůj život představit a prostě jsem s ním hodně s Matějem, ale nemůžu být jenom matka v domácnosti. Mm-hmm. A říkáte, že chystáte spoustu podpůrných akcí. Samozřejmě napadá mě, jestli ty podpůrné akce ke zviditelnění právě Pražského komorního baletu budou i o tom, aby těm mladým otevřeli oči, aby třeba chtěli jít studovat konzervatoř, aby se chtěli začít zajímat o tyto moderní formy tance. No určitě, my budeme dělat totiž také výstavu, která bude mapovat v podstatě ten vývoj toho Pražského komorního baletu. A já bych byla docela ráda, kdyby právě mladí lidé, jak z oblasti tance, měli více zkušenosti, aby vlastně více... Broučku, ty nemůžeš pohledat. Ty za tetou. Tak, utíkej. Tak my si to ještě dořekneme a pak už budeš s mámou, jo? No, takže určitě bych byla ráda, kdyby ty mladí lidé se začali více zabývat tancem a
My chceme vlastně vytvářet takový ten prostor, vlastně ty hodnoty zachovávat a současně dělat i ty nové věci, které je budou, které zase ty mladé lidi nějak osloví. Takže bylo by skvělé, kdyby jako více mladých lidí si dokázalo najít cestu k tomu tanci, protože to je krásná forma umělecká a myslím si, že každý vlastně, kdo je zasažen tím uměleckým dílem toho tance, tak vlastně se vždycky vrátí do toho divadla znova. A vy jste říkala, že chystáte taky něco pro děti, protože jste v pořádu supermáma a to by mělo být někdy v květnu, v dubnu. Vlastně tak jestli ještě na to nás pozvete? No, my máme pohádku, kdo je na světě nejmocnější, kterou jsem dělala já, choreografii. A další repríza bude v květnu, ano. Tak jo, takže já vám děkuji moc krát za návštěvu i s vaším dětskem. Tady to je docela zlobil. Užijte si dnešní váš svátek, mějte se moc krásně, naschledanou. Tak děkuji moc. No a vy, jestli máte doma stejně staré děti, jak je tady náš Matěj, tak můžete vyrazit do Pražské zoo, kam se teď my všichni půjdeme podívat. V Pražské zoologické zahradě momentálně probíhá kampaň Od pólu k pólu. Je to kampaň vyhlášená Evropskou asociací zoologických zahrad a akvárií, která má veřejnost upozornit na problematiku ohrožení polárních oblastí a zvířat tam žijících. Máme to štěstí, že několik zvířat z těchto polárních oblastí chováme, jsou to hlavně lední medvědi, máme i tučňáky, kteří sice ten náš druh nežije přímo na jižním pólu, ale je to příbuzný těch ohrožených a známých tučňáků z Antarktidy. A pak i další druhy, jako jsou třeba soby karelští, vlci, sovice sněžní a další. A my v Pražské zoologické zahradě v rámci této kampaně vlastně vzděláváme návštěvníky, co mohou oni konkrétně doma udělat, jaké nepatrné kroky učinit k tomu, aby jsme snížili třeba naši ekologickou stopu, naši spotřebu energie, a toto šetření se odrazí i v těch polárních oblastech. A my teď budeme frčet za sportem a budeme se bavit o tenisu s mým dalším hostem a tím je pan Jan Zlesák. Dobrý den. Dobrý den. Majitel a provozovatel tenisové školičky a naším tématem je, kdy začít s dětmi na tenis. Začít s tenisem. Já totiž, vlastně to téma mě napadlo z toho důvodu, že jsem šla kolem nástěnky ve školce u mých holek a tam bylo napsané, zveme vás do tenisové školičky. Já jsem se najednou uvědomila, že moje holky vlastně už mají 6, tak jestli jsem něco neprošvihla. Kdy je ten nejlepší věk, kdy to dítě má vzít tu raketu do ruky a vydat se na kurz rodiči? No tak ono záleží, s jakým cílem, s jakými ambicemi to dítě do té školičky dáváte. Dá se říci, že ten optimální věk je vždycky. Nikdy není pozdě začít, ale je pravda, že takový ten ideální věk pro závodní tenis se postupně snižuje a v dnešní době se většinou odborníci shodují na tom, že je to tak okolo 4-5 let. Myslíte si, že to není příliš brzy? Já jsem se úplně lekla, když vidím někde, prostě zveme všechny malé děti ve věku 3-4 let, aby přišli se svými rodiči. Já jsem tak jako, mně to připadá, že to dítě skoro se naučilo chodit, natož tak, aby mělo začít vnímat nějaké striktní pohybové návyky. Tak u těch tříletých bych se to taky trochu bál asi, ale z vlastní zkušenosti můžeme říct, že ten věk 4-5 let je ideální. Konec konců je to podobně jako v jiných sportech. Čím dřív dítě postavíte na lyže, tím se líp a s nás naučí lyžovat, s tím tenisem je to vlastně velmi podobné. Když jsem trénovala děti a rodiče mi je tam dávali ve 3 letech, říkám, to si ještě vemte domů. Dejte mi ho sem až ve 4, protože jsem měla taky pocit, že v těch 4 je to nejideálnější. Ale zároveň jsem se taky potkala s názorem, kde mi rodiče říkali, jestli je předčasně ty děti nezačnou nějakým způsobem zatěžovat, aby neměla jako předčasnou specializaci, to znamená, že brzo právě začnou sportovat, že se jim poškodí zdraví. Jaký vy na to máte názor? Ne, tak v tomhle věku, jako bavíme se o dětech mezi těmi 4, 6, 7 lety, tam o nějaké rané specializaci samozřejmě nemůže být řeč, protože jednak ty tréninky nejsou nějak hrozně intenzivní a hlavně je to, řekl bych, takový charakteristický rys pro ten současný vývoj. Ono se hrozně změnilo vybavení tenisové pro děti. Ty děti mají uspůsobené raketky, lehké míče, hrajou na malý kurt, takže
I z tohohle důvodu si myslím, že nějaké přetížení nebo předaná specializace vůbec není na místě z toho mít strach a je to zbytečné. Takže tohle to vždycky rodičům vysvětlíte, že už ty rakety jsou odlehčenější, takže to dítě si nenamůže být tomu zápěstí. Ne, je to úplně jiné a já vždycky říkám klientům, že nějaké zdravotní problémy z tenisu můžou být vlastně způsobeny buď to nevhodným vybavením, což vy jako trenér na to dohlídnete. V tomhle případě prostě by nemělo se stát. V žádném případě druhý důvod může být nesprávná technika. Od toho je zase trenér, aby na to dohlídnul, protože je opravdu pravda, že takové ty tenisové lokty a to je buď to špatným vybavením nebo technikou. A třetí důvod k nějakým zraněním nebo zdravotním problémům by mohlo být přetížení, ale jak říkám, u těch malých dětí o tom nemůže být řeč. To je spíš takový tenis hrou, bych to nazval. Mm-hmm. Co všechno by mělo umět dítě, které by se mělo vyvíjet spíš tím závodním směrem a oproti tomu dítěti, kterému byste radši doporučil ten rekreační tenis? Myslíte v těch 4 letech? Teď už si myslím, že i ti starší, pojďme k těm 6letým dětem. Tak obecně se říká, že takovým vodítkem k rozpoznání toho, jestli to dítě je šikovné, není, je, jak reaguje na míč, na odskok míče, jestli umí chytat míč, házet míč, jak je schopné se vůbec pohybovat. A to vy třeba všechno uděláte při té první návštěvě, třeba při nějakém náboru, kdy se s tím dítětem nějakým způsobem hrajete a pak doporučíte rodičům, že je talentovanější, aby trénoval vícekrát? Ne, my rodičům nic nedoporučujeme, protože si myslíme, že tenis se mohou dobře naučit, řekněme, i ty nejšikovnější děti, ale i ty děti, které třeba tak talentované nejsou, rozhodně se ho mohou naučit natolik dobře, aby je tenis celý život bavil, takže takovéhle doporučení v takhle raném věku nezaznívá. Samozřejmě, když pak ty děti jsou starší, blíží se k nějakým třeba k věku 10, 9, 10 let, kdy už se začínají hrát soutěže, tak tam už o tomhle s rodičemi hovoříme, snažíme se vyslechnout jejich ambice, názory, dáváme nějaká doporučení, ale u těch malých dětí opravdu věřím tomu, že pomocí právě toho uspůsobeného vybavení a dobrých tréninkových metod se tenis může naučit dítě každé. Zůstaneme chvilku u toho výkonnostního schématu. Vy jste říkal, že vlastně správný tenista už dneska musí být vybaven psychologicky, musí být vybaven všechny 4 technika, kondice, taktika. Pojďme ty jednotlivé věci rozebrat, aby to udělalo jeden celek dobrého tenisty. je pravda, že vlastně trenéři s dětmi, s hráči na různých úrovních pracují na těchto 4 oblastech. Technika je asi na prvním místě, zejména u těch dětí je potřeba dohlídnout na to, aby děti získaly správné základy technické, protože pak už to jde prostě daleko snáze. Nejhorší je, když dítě se na začátku něco naučí špatně, tak je opravdu strašně těžké to potom upravovat a předělávat. Taktika postupně přichází, jak děti rostou, začínají už ten tenis umět, hrají mezi sebou soutěže, nějaké mini zápasy a často i bez vlastního vědomí se učí, jak vlastně hrát, jak porazit toho soupeře, co zahrát, kam zahrát, aby ten druhý to nedoběhl. Psychika, to je možná nejtěžší oříšek, protože prostě ne každé dítě je soutěživé ze své povahy. Některé děti vlastně opravdu chtějí jenom mít pohyb, bavit se, a jsou rádi, když si jdou dvakrát za týden zatrénovat. Naopak jsou děti, kterým když nezařadíte v tréninku aspoň nějakou soutěž, tak odcházejí otrávené. To se opravdu děje. A ten čtvrtá oblast, to je kondice, ta opravdu přichází až poslední. Samozřejmě na různých kondičních dovednostech, na obratnosti se pracuje už od malička, ale taková ta opravdová kondice v tom pravém slova smyslu přichází až v pozdějším věku 12, 14, 16 let. Já mám ve svém okolí spoustu rodičů a kamarádů, který právě své děti dali na tenis, ale vždycky jsem měla pocit, že víc tráví času na tom kurtu, než třeba na dráze s atletama, aby zdokonalil, dejme tomu, rychlost nebo doběh na ten míč. Není tato věc právě trošku podceňovaná, ta výkonnostní, teda kondiční, promiňte? Tak
Nevím, jestli podceňovaná. Vy už jste to naťukla na začátku tou otázkou na ranou specializaci. Já myslím, že nejlepší odpověď na to je, když to dítě dělá více sportů. To prostě zdaleka nemusí být jen tenis. A když třeba ještě k tomu dělá jiný sport, tak zároveň na téhle stránce vlastně pracuje samo bez toho dohledu tenisových trenérů. Ale máte pravdu v tom, že asi trochu zanedbávané to je, ale nedával bych to za vinu těm trenérům, ale spíše tomu, jak ty děti vyrůstají, co dělají ve svém volném čase. Přece jenom si myslím, že toho času, které stráví sportem, nebo který stráví sportem, je méně a méně v poslední době. Já jsem vlastně tenis začala hrát jenom proto, že jsem měla ráda Ivana Lendla, kterého jsem prostě sledovala. A myslím si, že tenkrát dobře. Není to tak dávno, co měla tenis velkou popularitu. Jak je to teďka? Mají děti o tento sport zájem, anebo ho třeba předčil, dejme tomu golf, anebo nějaký jiný sport? Já nemohu mluvit za ostatní sporty, ale musím říct, že v současné době je zájem o tenis mimořádný, řekl bych. Je to dáno fantastickými úspěchy v našich tenistů z poslední doby. A můžeme to pozorovat nejen u nás v našem klubu, ale obecně těch dětí, kteří se věnují tenisu, je v současné době opravdu hodně a přibývá jich. A kdyby se teď rozhodla dát svý dítě, dejme tomu z atletiky na tenis, kolem 14. 15. roku jeho života, je to špatně, už jsem něco prošvihla, anebo prostě je to věc, která naopak, třeba ta atletika může prospět v tom přechodu na tento sport? Špatně to není určitě. Jak jsem říkal, nikdy není pozdě začít a i když začnete s tenisem v pozdějším věku, v 15 nebo i v dospělosti, tak furt věřím tomu, že se můžete tenis naučit tak, že vám bude přinášet radost potom dlouhou dobu. Pravdou je, že ti, co začínají s tenisem, řekněme v tomto věku, okolo 13, 14, 15 let, už by asi neměli začínat s nějakými ambicemi stát se nechci snad říct ani profesionálními, ale už asi ani nějakými vyloženě závodními hráči. Ty děti opravdu začínají dřív, co pak hrají závodně, ale pozdě není nikdy. A myslí i vaše tenisová školička nebo obecně tenisové školy i na nás starší, které bychom si chtěli vypilovat, dejme tomu, nějaký ten úder? Rozhodně ano. Je to zase obrovská skupina lidí, která přichází do tenisových klubů, chce si tenis buď to jenom zkusit, nebo se zdokonalit, protože začínali sami právě po vzoru hráčů z minulosti a trenéři by měli být připraveni těmto lidem opět nabídnout pomoc a pokusit se jim ten tenis příjemnit. Já vám děkuji, že jste přijal pozvání k nám do Supermámy. Já děkuji. Přeju vám hodně talentovaných a vůbec dětí, které budou chtít sportovat. Mějte se hezky a naschledanou. Děkuji. No a my už se teď půjdeme podívat do dětského domova, do domova dětí a mládeže na Prahu 8, protože ty pořádají spoustu příměstských táborů a my se půjdeme podívat, jaký typ těchto táborů pořádají. Jarní prázdniny jsou v Praze právě v polovině. Část dětí je má již za sebou, ty ostatní naopak volno čeká v týdnu od 24. února do 2. března. Možnosti najít pro děti na poslední chvíli vhodný program jsou už ale velmi omezené, tedy minimálně co se týče domu dětí a mládeže hlavního města. Dohromady děláme 4 pobytové tábory a pak děláme ještě příměstské tábory, ale to už máme taky beznadějně obsazené. Snad jediným programem, který má ještě kapacitu přijmout další zájemce, je příměstský tábor v jezdeckém středisku Zmrzlík. Vedení DDM proto upozorňuje, že přihlášky na jejich prázdninové akce je potřeba podávat s velkým předstihem. V našem případě už je to třeba říjen listopad, takže my sice vymýšlíme různé další pobyty, ale kapacity na horách nejsou nafukovací, takže tak jako ty 3 měsíce dopředu je jistota, že pobyt jsme schopni zajistit. Pro bližší informace je vždy dobré navštívit webové stránky Domu dětí a mládeže hlavního města www.ddmpraha.cz. Tady najdete i ceny a potřebné přihlášky. A my si teď s naším dalším hostem budeme povídat o spoření. Jestli to vůbec umíme, jestli tato tradice je u nás běžná, jestli spíš strožíme spíš pod peřinu, anebo dáváme peníze do banky. Takže o tom si budu povídat s panem Danielem Horňákem. Dobrý den. Vy jste projektový manažer ve společnosti chytyhonza.cz. Ano. Takže pojďte mě říct, jak jsme na tom my Češi vůbec umíme šetřit. Tak historicky Češi šetřit umí.
Už za dob totalitního režimu jsme byli zvyklí si ukládat na horší časy a to nám zůstalo vlastně i v dnešní době. Horší je to, že Češi spoří, otázkou je kvalitně. To znamená, my ty peníze nějaké ušetřit umíme, na druhou stranu by nám ty peníze mohly vydělávat více, kdyby jsme uměli uložit dobře, kvalitně a do dobrého produktu. A jaké druhy spoření tedy dneska nejvíce frčí a nejvíce fungují? Tak to nejvyužívanější v dnešní době je samozřejmě stavební spoření. Nejznámější produkt, využívá ho spousta lidí, i když poslední dobou je kolem něj hodně negativní reklamy, ale pořád je to nejvyužívanější produkt, kdy za 20 000 ročně, pokud tam vložíte, dostanete vlastně 10% podporu státu, což je úplně super. Takže to je nejvyužívanější. Potom máme samozřejmě termínované vklady, kdy na tom už moc lidí nespoří, protože ten výnos tam není veliký. Spořící účty, to bude znát určitě každý, ke svému běžnému bankovnímu účtu dostane od banky spořící účet, na kterém může ty peníze uložit a mít je lépe zhodnoceny. No a potom jsou investice, které jsou trochu opomíjené. Nicméně na zajištění toho člověka si myslím, že je to produkt, který může mít smysl. Jo. Já jsem třeba generace, která mě nějak jako spoření zatím nedostalo. Spíš jsem asi člověk, který co si vydělá, tak hned nějak rozmělní mezi rodinu a podobně. Myslím si, že spíš starší generace se učila šetřit. Co děláte pro to, aby se to vylepšilo, dejme tomu generace, kterou jsem já a naučili jste mě šetřit, spořit? Tak pro tu generaci mladší není nic jednoduššího než nějaká edukativní činnost, kterou samozřejmě my jako společnost Chytrý Honza vyvíjíme. Když přijdete k nám na web, tak kromě toho, že si můžete srovnat veškeré ty produkty, můžete se podívat, co banky nabízejí, můžete se podívat, jak by vám ten konkrétní produkt fungoval, tak na druhou stranu můžete i v naší edukativní části zjistit užitečné rady, tipy, to proč vlastně spořit a co vám to může přinést do budoucna. Protože je pravda, že mladí lidé mají představu, že do důchodu daleko, zatím spořit nemusím, ale ono to přijde docela rychle a potom jim ty peníze budou chybět. Když bych zavolala někam k vám na pobočku, měla bych tam někoho chytrýho na telefonu, který by mě přesně instruoval o tom, jak kam zajít, kolik kde uložit, kdy za 5 let, 7 let budu mít někde nějaké větší úspory? Tak, jak už jsem říkal, když přijdete k nám na webové stránky, tak můžete využít vlastně online všechno. To znamená, vy přijdete, můžete se podívat na konkrétní produkt, který si třeba vyberete, můžete si tam zadat, kolik byste chtěla spořit, jak dlouho budete chtít spořit. Ten systém vám vypočítá nějaké průměrné zhodnocení, vypočítá vám, kolik byste měla na konci. To je takový ten online způsob, který tam máme. Pak můžete využít ty edukativní části, to znamená, můžete se podívat na ty pyrady, to znamená třeba si to zadat i jinak, než jste původně plánovala, přijde vám to, ta rada vám přijde třeba k něčemu, to znamená, zadáte to jinak. Pokud by vám i tohle to bylo málo, tak samozřejmě máme síť proškolených operátorů, kdy k nám zavoláte, nebo my vás oslovíme, vy řeknete, jaký máte požadavek, to znamená, chci si spořit, nevím, co konkrétně je pro mě vhodné. Operátoři se s vámi na tohleto téma jsou schopni pobavit, v zásadě vám i poradit. Pokud i tohleto vám bude málo, máme síť našich certifikovaných poradců Chytrého Honzy po celé republice, kdy ten poradce konkrétně z vašeho regionu je schopný přijet za vámi a probrat s vámi vlastně ty možnosti a to, jak nejvýhodněji ten váš záměr uskutečnit. To znamená, ta komplexnost těch služeb je opravdu veliká. Jak by si poradil Chytrý Honza, dejme tomu s rodinou, která má víc dětí, obrátí každou korunu, mají daleko k tomu, aby se naučili spořit. Máte i pro ně nějakou variantu, jak i je přivést k tomu, aby si sem tam dokázali něco odložit? Tak je to určitě o tom finančním plánování. To znamená, když vezme do ruky ten měsíční výdělek nebo tu měsíční částku, kterou má na měsíc, tak s ní hospodaří tak nějak, aby to vyšlo ke konci toho měsíce. Na tohleto téma právě jsou tam k dispozici ty certifikovaní poradci, kteří jsou schopni ten finanční plán vytvořit, té rodině pomoci nebo poradit, jakým způsobem mohou i vlastně z toho mála něco ušetřit na horší časy. A proto ty lidi by neměli by lidi spolíhat jenom sami na sebe. To znamená
jako říkat si, jo, ono to nějak dopadne, já si budu někde občas něco ukládat, nakonec si nebudeme ukládat nic, takže je potřeba opravdu ten finanční plán si nechat udělat a nechat si poradit. No. Uh-huh. A jak jsme na tom my Češi, co se týče spoření ve srovnání se světem? No, Češi spoří, nicméně to nejvyužívanější, ten nejvyužívanější produkt, který tady prostě je, je to stavební spoření, kdy je to něco, co přináší nějaký výnos, ale je to krátkodobá záležitost. To znamená, oni vidí 6 let, 5 let, po té době mohou peníze vybrat a použít je na cokoliv. Nemyslíme až tak moc na to stáří, to znamená třeba na pojištění té penze. Dle statistik by si měl každý člověk ukládat zhruba 20 až 30 měsíčního výdělku někam na to stáří, protože v momentě, kdy půjde do důchodu, tak s penězmi od státu se těžko obejde a bude potřebovat nějaké ty prostředky navíc. To my neděláme. Jo, využíváme samozřejmě produkty, jako je třeba penzijní připojištění, kde ukládáme nějakou částku, aby jsme dostali něco od státu, ale málo kdo to má propočítáno tak, aby věděl, že tohle budu dávat, na konci, až půjdu do důchodu, tam budu mít tolik a vystačí mi to na tolik let. Mm-hmm. Takže spoříme, otázkou je, jak kvalitně. No. Mm-hmm. A nabízíte i ještě jiné produkty? Na portále Chytrý Honza najdete přes 16 produktů napříč celým trhem. To znamená, kromě spoření, když budete chtít pojistit děti, budete chtít vyřídit hypotéku, budete chtít životní pojištění, budete chtít pojištění majetku a spousta dalších produktů. To znamená, to, o čem jsme se tady povídali, platí i pro všechny ostatní produkty. To znamená, pokud k nám divák přijde, může si to všechno vyzkoušet a všechny tyhle ty konkrétní produkty si i porovnat. Co tam máme i možnost je, spousta lidí má doma nějaké smlouvy, ať už jsou to spořící účty, ať už jsou to životní pojištění, ať už jsou to nějaké investice. Má je doma hodně dlouho a prakticky ani neví, co má doma, jaké je tam pojistné krytí, jak to funguje. I k tomuto jsou tady naši certifikovaní poradci, kteří vám ty vaše staré smlouvy můžou zredukovat, můžou vám je změnit, můžou se vám na ně podívat a můžou říct, jo, tak tohle to vám funguje, tohle to si nechte. Nebo naopak tohleto je k ničemu, to už dávno je mimo a musíme udělat jiný produkt. Takže i tenhle ten směr máme u nás na Chytré Honzovi. A jak je to dnes mezi lidmi rozšířeno, pořád se ještě ukládají peníze i do nemovitostí? V současné době si myslím, že tenhle ten trend je trochu stoupající, protože ceny nemovitostí šly rapidně dolů po roku 2008. To znamená, lidé do nemovitostí ukládají svoje peníze, protože to zhodnocení, které tam mají v případě pronájmu, může být kolem 5% ročně. Takže tenhle ten trend určitě je. Na druhou stranu, ten objem prostředků, který by ten člověk musel dát do toho, aby investoval do nemovitosti, je obrovský. Takže se setkáváme i hodně s tím, že lidé se zajišťují na stáří tak, že si vezmou hypotéku na byt, který následně pronajímají. A ten pronájem jim zaplatí tu hypotéku, to znamená jejich náklad měsíční na ten byt je nulový a někdy za 20, za 25 let, až tu hypotéku doplatí, tak ten byt bude vlastně jejich a můžou si potom zvolit následně, co s ním, jestli ho prodají, nebo ho budou dál pronajímat a mít k tomu přilepšení na důchod. Mm-hmm. Takže ještě jednou pojďme říct, když si budu chtít něco podobného zařídit, zavolám k vám na pobočku, tam budu mít nějakého poradce na telefonu a ten mě bude instruovat. Jaké jsou tady nejvyhledávanější typy spoření? Ty nejvyhledávanější typy spoření. Klient chce měsíčně ukládat 500 korun například a chce na to mít nejlepší produkt. To znamená, like si bude myslet, stavební spoření je ideální, poradí vám to i každý váš kamarád nebo poradí vám to i na pobočce banky. Na druhou stranu, pokud vím, že budu chtít ukládat 500 korun měsíčně třeba po dobu 25 let, pokud mám do důchodu daleko, tak to spoření stavební není úplně ideální produkt. To znamená, tam bych třeba volil například nějakou investici s dlouhodobým horizontem, kdy to může vydělat daleko víc peněz a pro toho klienta to může být daleko, daleko přínosnější. To znamená, ideální je opravdu přijít k nám na webové stránky, kouknout se na ty produkty, zadat tam svoje kontaktní údaje a následně mi naši operátoři už se s klientem spojí a mohou najít ideální způsob na jeho spoření. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste nám to vysvětlil. Myslím si, že jsem se trošku vzdělala. Jestli začnu spořit, to ještě nevím. Nicméně mějte se moc krásně, naschledanou a zase třeba někdy super mámě na viděnou.
první supermáma je za námi, venku krásné počasí, takže já určitě vyrazím s dětmi někam na procházku a nebo se také vrhnu do přípravy další supermámy, na kterou se na vás budu těšit už ve středu. Mějte se hezky a naschledanou.